Vítejte u nezávislé recenze nové židle Embody od Hermana Millera, provedené společností Smart Furniture. Dozvíte se, proč vám tahle židle změní život. Pohodlí. Pokud trávíte dlouhou dobu sezením, je pohodlí klíčové. Naštěstí designéři u Hermana Millera, kteří při navrhování dlouho sedí, měli toto na mysli, když židli Embody navrhovali. Na rozdíl od mnoha kancelářských židlí, které mohou vašim zádům ublížit, design židle Embody se řídí přísnými ergonomickými pravidly podporujícími krevní oběh. Díky nim aktivně prospívá zdraví vašich zad. Pojďme si projít hlavní rysy židle Embody, která toto umožňují. Nejprve sedák. Tento vodopádový okraj umožňuje ulevit tlaku na spodní stranu vašich nohou. Flexory, ohybače, zabudované do spodní části sedáku, zlepšují cirkulaci a zabraňují bolesti vašich nohou. Sedák je široký, použitý potah materiálu měkký a prodyšný. Zádová opěrka je záměrně neobvykle úzká. Její design umožňuje obrovský rozsah pohybu, ale zároveň poskytuje neuvěřitelnou oporu vaší páteři na těch správných místech. Kinematická páteř byla navržena tak, aby se nakláněla a hýbala tak jako lidská páteř. Nezávislé flexory umožňují různým částem zad, aby se přirozeně pohybovaly. Když se chcete otočit, opřít se nebo se pro něco natáhnout na neobvyklé místo, židle se hýbe s vámi při zachování stále vysoké opory. Pro zvýšení nebo snížení opory v dolní části zad stačí otočit zadním ovládacím kolečkem. Náklopná páčka má 5 různých nastavení, která upravují sklon. Područku je jednoduché zvýšit tak, aby odpovídala vašemu tělu. Design. Inovativní design je jedním z osobitých rysů této židle. Nejenže tvary židle zvyšují pohodlí, zároveň vypadají opravdu skvěle. Nezávislé flexory mají krásný design a dodávají židli jedinečně moderní vzhled. Úzká zádová opěrka a zúžená hlavová opěrka jí dodávají štíhlý profil a díky plovoucím područkám otevřený a nenucený vzhled. Sedák židle mohl být rozšířen díky všem dalším ovládacím prvkům, které jsou diskrétně umístěny pod a za sedákem. Kvalita. Herman Miller je gigantem ve světě designu a designéři, kteří na židli Embody pracovali, jsou sami o sobě pojmem. Bill Stump, tvůrce legendární židle Errant, a jeho kolega Jeff Weber jsou oba velmi uznávaní. Ale pokud vám nestačí naše slovo, dejte na slovo společnosti Herman Miller. Židle má neslýchanou 12letou záruku. Ohleduplnost k životnímu prostředí. Stejně jako mistrovské řemeslné provedení výrobku, také ohleduplnost k životnímu prostředí je pro společnost Herman Miller zásadní. Všechny jejich továrny mají nulové emise, všechny jejich produkty jsou distribuovány v recyklovatelných a přiměřených obalech. Sama židle je vyrobena ze 40% z recyklovatelných materiálů. Když doslouží, může být 98% opět recyklováno. S ohledem na záruku 12 let se tím nebudete muset ještě dlouho zabývat. Židle má ekologický certifikát Green Guard, certifikát MBDC a navíc může zlepšit LEED rating vaší firmy. Tohle všechno je ve výsledku velmi ekologické. Sečteno a podtrženo, židle Embody vám dodá skvělý pocit. Podporuje dlouhodobé zdraví vašich zad, vypadá fantasticky a byla vytvořena tak, aby obstála v ekologickém prostředí. Židle Embody je jedinečná.